Vítám vás u našeho dalšího videa, tentokrát ze hry Blood Moon a kámoši mi to poradili, je to úplně stejný jako SF Game, akorát máte tam vlkodlaky, upíry a lučišníky. Já teda mám svůj profil, už, já teďka nevím, jestli to tam nastavil samo, no to je jedno, takže zámek, já vůbec nevím teda, jak se to hraje, jo, takže si mám vybrat asi úpel, že? To je vypadá dobře. Konstituce, no to je potřeba přijmout. Tak, si na cestě, jestli mám cíle, počkej, dokud tam nepíš a potom. Tak jo, takže to by bylo. To je za chvilku, tady mám postavku. A tady je síla 15, počkej, 10 minut. Zámek, už mi říká hospoda, jakoby. Ještě jenom areálním hrobníkem útočiště, mapa světa, sklad zbraní, laboratoř, hematita. Jinak přijel jsem už z lyžáku, takhle, a bylo to tam mrtě. Fakt sranda, jsme si za celý týden jenom jednou zaližovali, ale to je jedno, já tady teda zkusím Pantera. Ale já nemám Elík XX celkovej. No, ale bude. Aha, to je S2. Jo, S2 hlavně, co se to. No, vidíš teďka častem mít. To je strašně, to je tam nedakon. Jo, jinak jsem chtěl ještě říct, že když jsem byl na ležáku, tam byla Wi-Fi teda, ale jenom na hodinu jsem tam mohl, že jsem nedělal celou od spodu. Oni to bylo strašně složité, každý den plný program. A měl jsem tam jeden den Elík za goldy, okřídlený. A pak jsem tam měl ještě potom jeden, takže už mám nasazené. Já jsem udělal blbost, že jsem si ho nasadil na ležáku. Vypadá to, že už to bude tak. Ježiš, jaký prase, to si děláte pod emoce takového obraze. To nemáš špatný. Počka, proč se proměnil? Se proměnil netopíra, ale to je divný. Cože, ono to mluví vlastně, no. Vítám, on mě ne. Počkej. Moc dobrá práce. Přidělení další úkol, měl by se zastavit u Mosese. Najdeš ho ve skladu zbraní. Prodává zbraně a výstroj. Ta tvoje je mírně řečeno žalostná. Až tam budeš, nezapomeň zmáčknout tlačítko nové zboží, aby ti nechtěl prodat jenom ten svůj předražený šrot. Tak jo, sklad zbraní. Profík, jo. Potřebuju velký hovno. Vždycká těla masky, takhle. Zboží. Jo, kde teda to nový zboží, jo tak. Kolik to stojí? Místo 1900. Cože, teď na to nemám. Ale to vypadá dobře. Ale já to musím přeto. No, všechno za moje taky. No, je tady. To jsou luxusní věci, co to je? A tady jsou epiky, kámo, říkal. No to já nevím. Takže počkej. Zámek. Teď na tu ženskou. Vestu si to. Přijmout. No dobře, to jsem chtěl říct, že jsem zaregistroval na ten Bloodum Game S2, takže ještě tady něco zkusíme, ne.
No, takže jo. Takže čau.